zkoušet, jak jsem se to přehrál, to nejde to. Protože to máš pohodlí na ten nohy. Nemůžeš rozptylovat, ne, když ty to... A teď doprava. Nemáme. Tak. Můj pocit se vždycky odvíjí od toho, jak odpálím ránu, že? To je v pořádku. To tam bylo v pořádku. U toho fittingu záleží hodně na zkušenostech toho fittera, tak kdo měříte hole. Není to jenom o těch absolutních datech, ale hlavně o jejich interpretaci, která může být velmi různá samozřejmě. A pokud jsou ty zkušenosti dostatečné, tak se dá vybírat z pár kusů holí, které jsou optimální. Není potřeba zkoušet desítky různých variant. No. Když známe data, tak jsme schopni přibližně ve zkušenosti určit, jaký by měly být. Všechny jsou lepší než moje. Na fittingu mi poradili opravdu před čoma očekávání. Zjistila jsem, že dokážu hrát mnohem lépe, když mám správné hole. A navrhli mi kompletní novou sadu holí. Dokonce šestkou jsem hrála delší rády než mými starými holemi a doporučím to určitě každému.